Otaholub, rovnice řešená s radou. Část 24. Měli jsme se odvážit zoufalého boje? Pokračování. Na druhou hodinu odpoledne 30. září 1938 si Beneš pozval na hrad několik poslanců. Sešli se zde legionář Josef David s monsignorem Staškem, komunista Gottwald s národním socialistou Tikalem a jeho straníci Richter, doktor Stránský a poslanci národní demokracie doktor Rašín a doktor Klíma. Před nedávnem v téže místnosti zasedala ministerská rada a na stěnách zůstaly dvě velké mapy republiky. Bledý prezident se strhanými rysy v obličeji jim mlčky tisko ruce a vybídl je, aby se posadil. Gotval se snažil, aby ho prezident přijal již dopoledne, marně. Nyní poslouchá Benešovi vývody, hájící stanovisko vlády i jeho osobní. Kdybychom nepřijali Mnichovskou dohodu, měli bychom sice čestnou válku, ale ztratili bychom samostatnost a národ by byl vyvražen. Klement Gottwald se ujal slova. I hned po doktoru Stránském, s ním se již dopoledne z redakce Lidovek marně obracel na generála Sierového s výzvou, aby se nekapitulovalo. Pane prezidente, nesouhlasím, nesouhlasím s vámi. Bosí a bezbraní Haberšané se bránili a my se podrobujeme. Jen se podívejte, jak se brání španělský lid. Máme skvělou armádu, národ je jednotný. Vždyť by ostatní svět nás nemohl nechat osamoceny. Ještě, ještě nyní měla by se ukázat naše síla. Ještě není pozdě. Požadavky Měchovské by se neměly přijmout. Beneš se roztěkané snažil znovu vysvětlovat své stanovisko pro kapitulaci. Nepřesvědčil. Poslanci nesouhlasili. Nejdůrazněji odmítali kapitulaci Klement Gottwald a Rašín. Nemůžete mě, pane prezidente, přesvědčit, řekl Benešovi do očí Gottwald. Měli jsme se bránit. Lid je nespokojen a je obav, že půjde do ulic. Snad by se za hranicemi spamatovali a přišli nám na pomoc. Ano, měl pravdu. Lid byl nespokojen. Kapitulaci vlády oznámil v pět hodin odpoledne rozhlasem ministerský předseda Syrov. Ve večerních hodinách byl všemi pojítky předán velitelstvím jednotek zvláštní rozkaz z ministr... ministra národní obrany číslo 20, číslo jednací 10, 20, lomeno tajné. Situace velí, aby byl ve vojsku zachován klid a stůj co stůj a kázeň nařizoval seznámit setniny s projevem generála Krejčího, jeho myšlenky vhodně rozvinout a vysvět. Styk důstojníku s mužstvem budíš nejužší, srdečný a přátelský. Kladl důraz na zachování autority. Přikazoval zdůraznit, že armáda poražena nebyla. Obstála čestně a dobré jméno si zachovala. Není prý nečestné ustupovat před absolutní většinou. To byly hlavní myšlenky noční depeše. <těk> Toho nešťastného večera jsme seděli kolem rozhlasového přijímače a čekali rozhodnutí. To, co jsme slyšeli, nikdo z nás nemohl ani řádně pochopit. Pocity, které jsme tehdy měli, nelze vylíčit. Srzy tekly všem bez rozdílu. Uvažovali jsme, že vezmeme kulomety a výjdeme nepříteli vstříc a tak dokážeme, že se nebojíme a že svou vlast nedám. Byl to jeden z nejhorších dnů mého života. Tak vzpomíná na večer 30. září příslušník pevnostního 6. hraničářského pluku Četař Wilhelm Reis, člen osádky tvrze Berghe u králi. Tentýž večer dochází ze všech končin republiky ministerstvu vnitra první zprávy o nespokojenosti a odporu obyvatelstva. <kým> Zemský úřad Praha, 19 hodin 45 minut. V Nymburce se schromáždilo 3000 lidí, kteří projevují nespokojenost s Michovskou dohodou a dožadují se, aby byly navázány styky se Sovětským svazem. Vykřikují hesla. Chceme bránit republiku. 21 hodin došla zpráva o situaci na kladně. Na náměstí demonstruje 2500 obyvatel skladna, kroče hlav a blízkého okolí. Delegace tlumočila okresnímu hejtmanovi rozhořčení obyvatelstva a žádá vládu, aby zachránila, co se zachránit dá. Zprávy z Plzně hlásili, že večer vypukly bouře, které vedli komunisté. Dav provolával hesla, ať žije armáda, chceme diktaturu. Když zakročila proti demonstrantům policie, postavil se v davu na odpor inženýr Němec. Jděte s těmi pendreky na Henleinovce, křičel na, politist, na policisty, kteří ho pak za tento výrok zatkli. Půl hodiny po půlnoci volal Prahu semilský okresní hejtman. Deputace demonstrantů mu přinesla večer tuto rezoluci. Občanstvo města Semil všech politických stran Jednomyslně se staví s vládou ČSR proti bezpráví čtyř velmocí. Rozhodovali o nás bez nás. Jsou odhodláni bránit republiku bez rozdílu muže a ženy. A žádají, aby vláda odvolala rozkaz, aby, aby, v ruce, ne, aby vojsko uvolnilo hranice. Chceme se zbraní v ruce hájit historické hranice našeho státu. A proto žádáme ve smyslu vydaných vyhlášek, aby nám byly vydány zbraně, abychom tak mohli dokázat, že dovedeme uhájit to, co je nám nejdražší, proti všem, kteří tak neslíchaným způsobem sahají na naši demokracii a svobodu. Žádáme, aby bylo i hned zahájeno jednání se Sovětským svazem a tento požádán o okamžitou pomoc Československu. Volají obyvatelé dvora Králové nad Labem ve své rezoluci. <kým> A ministerstvo vnitra. Téže noci upozorňuje své podřízené orgány i ministerstvo národní obrany na letákovou akci prováděnou mezi vojáky komunistickou stranu. Na motocyklech a v autovilech jsou prý do pohraničních do pohraniční oblastí dovážený letáky, vyzývající vojáky, aby neuposlechli rozkazy k vysklízení pozic a nevydali nepříteli ani pít půdy. Zemské úřady mají proti této akci okamžitě a důrazně zakročit a osoby rozvážející letáky zadržet. Mnichovská dohoda schvalovala, aby nacistická armáda vstoupila do prvního pásma již 1. října 1938. Bez možnosti československé vlády provést alespoň základní evakuační opatření. Bez stanovení nové hranice a udělení nutných mezinárodních garancí okleštěnému Československu. O definitivním rozhraničení se mělo jednat teprve tehdy, až nacisté v několika dnech obsadí celé pohraničí a demarkační čáru měla určit víceméně problematická mezinárodní komis. Operační směrnice, kterou vrchní velitelství nacistické armády vypracovalo, předpokládala, že okupaci československého pohraničí provedou provasledové jednotky nacistické armády tak, aby jí bylo možno kdykoliv okamžitě přeměnit v původní operaci Grün. V západních Čechách se Wehrmacht připravoval překročení státní hranice přesně ve 12 hodin 1. října 1938. Společně s jednotkami armády měli vtáhnout do sudet i prapory vojenských SS. SS Totenkopf a sudeto německý Freikorps. Mimo ně čekali na rozkaz k akci početné skupiny polního četnictva a gestapa, kterým měli vojenští velitelé poskytnout co nejširší pomoc. Freikorps dostal současně zákaz jakýchkoliv a samostatných akcí. Náčelník jeho štábu, Fregner, odeslal všem skupinám tajný rozkaz, obsahující řadu svérázních nařízení. Nic nezapalovat, plenění je nejpřísněji zakázáno. Kořist budíš řádně odevzána. Rudé a Čechy na útěku vyřídit. Osobním stana na soukmenovcích nepřichází v úvahu. Osobní odpovědnost nesou velitelé Freikor. Mimo to přísně nařizoval střežit a neničit archívy a spisový materiál. Příslušníci Fartnovského praporu SOS, kteří se před několika hodinami probili na Chebsku, zpět do svých původních postavení, sledovali dalekohledy, jak se v těsné blízkosti hranice a na Ašsku již na československém území připravují k pochodu vojenské kolony doprovázené SSáky v černých uniformách a slepkami na čepici. Ti patřili k praporům Totenkopf a vyznamenali se při nedávném vpádu. Kolem 8. hodiny jednotky SOS z Chebska museli ustoupit. Kde jsou nyní, nevím. Je přerušeno telefonické spojení. Hlásil kolem 8 hodiny ráno 1. října velitel flátnovského praporu. Upozorňuji, že zakrátko nebudu mít telefonní spojení s Prahou, jež to personál poštovního úřadu opouští svá místa. Jak dlouho se udrží jednotky u Karlových varů, nevím. V případě jejich ohrožení nařídím ústup. Všichni členové Freikorpsu se však rozkazům svého velení nepodříjí. Podle slov německého okresního hejtmana ve doktora Grecera nacisté očekávali, že po, tra... po tragické Mnichovské dohodě nastane rozklad československé armády a vypuknou nepokoje. Tam, kde k ním došlo, nenesli však vinu naši vojáci a příslušníci SOS, ale právě nacisté. Avšak ani v této těžké, tragické situaci armáda a stráž obrany státu neponechala dobrodruhům Freikorpsu tolik požadované Freistrasse. Zaseli vítr? Museli skrýt bouři. Třeba, že to zrádcové odtroubili. Tajemství kláštera. Koncem října 1938 odesílal velitel československo Českobudějovské páté divize dopis opatu kláštera v okupovaném vyšším broji. Vojensky stručný text Tecelina Jakše, představeného tamních cisterciáků, příliš ne. Jenže generál Neumann neměl chuť ke vzájemné výměně zdvořilosti. Opat Tecelin Jakš odeslal před několika dny 19. října 1938 budějovickému okresnímu hejtmanovi a v opise veliteli divize dopis, jimž protestoval proti pověstem, rozšířeným za demarkační čárou, o údajném podílu mníchů jeho kláštera na přestřelce, která ve vyšším brodě 30. září 1938 splála. Především se tvrdí, že bylo z klášterního kostela a zbytu zdejších konventuálů, na československé vojáky a četníky střílelo, stříleno dokonce kulometem. Proti tomu se co nejrozhodněji ohrazuji. Dále vypovídám pod přísahou, že ani cizím nebyl poskytnut úkryt v kostele nebo ve věži, nebo v kterékoliv budově klášterní, a že se ani nikdo o to nepokusil. Pravda je, že dne 30. září ráno byli viděni dva ozbrojení příslušníci Freikorpsu, kteří, jak bylo zjištěno, asi dvakrát nebo třikrát z nádvoří vystřelili. Byli žádáni, aby střílení zanechali a klášter opustili. Opat se, opat se pak dovolával svědovství inspektora finanční stráže Majera, vyšebrockého velitele SOS, který společně s několika vojáky klášter prohlédl a nic závažného zde nenalez. Freikorps snad stříl z návrší nad klášterem, ale za to klášter prý nemůže být odpovědný. Se zadosti učeněním jsem vzal na vědomí obsah vašeho dopisu z 19.10. Lituji, že nemohu vyhovět vašemu přání stan pověstí oběcí prý kolující. Podle služebních hlášení velitelů potlačujících povstání ve vyšším brodě bylo na vojsko stříleno právě z budov kláštera. Střelba počala až po prohlídce budov, při níž bylo prohlížející vojsko provázeno duchovními. Střelbou z kláštera byl jeden muž zabit a dva raněni a střelba umlkla až po účinném ostřelování našimi zbraněmi. Budějovický divizní generál Neumann měl koncem října k dispozici bojová hlášení, dokumenty Týkající se činnosti asistenčních jednotek i jednotek 31. hraniční oblasti, které velel. Nic z tohoto materiálu se však nedochovalo a pramenů k událostem ve vyšším broně je velice málo. Pokusme se alespoň podle nich rekonstruovat průběh událostí posledních zářijových dní a odhalit tajemství, které stále ještě zastírá boje v tomto malebném jihočeském pohraničním městečku. <těk> Hrozba z Leonfeldenu. Místní Henleinovci si ještě před Hitlerovým norimberským projevem počínali velmi výbojně. Ne označovala úřední hlášení Vyšší Brod a Český Krumlov za nejnebezpečnější střediska Sudetendeutsche Partei v tomto koutě pohraní. A protože Vyšší Brod a jeho bezprostřední okolí měly pro udržení předpolí hlavního obraného postavení na Budějovicku velký taktický význam, soustředil velitel Budějovického praporu SOS k jeho obraně poměrně silné jednotky. Z dopisu Jana Aibla, hostinského z vyššího brodu, který jako příslušník SOS společně s manželkou vařil pro celou jednotku stravu, šlo o 250 mužů, z nichž 27 devět policistů a 18 šetníků vykonávalo službu přímo ve vyšším brodě. Zbytek pak na bojových stanovištích v okolí města. Velitel, inspektor Majer a jeho zástupce vrchní strážmistr Josef Ondráček však měli smůlu. V jednotce nebylo příliš mnoho odhodlaných bojovníků. Vojin Hintermiller, vojenská posila jednoho z družstev, uprchl s výzbrojí již 19. září. Celá policejní expozitura vzala večer 22. září do zaječích a ani bojové akce družstev SOS neprobíhaly s přílišným důrazem. Typickým důkazem nedobrého morálního stavu některých vojenských posil je například dopis hostinského Jana Aibla, povolaného pro vyšebrodskou jednotku SOS. Píše. Upozornil jsem pana inspektora Majera, že mě tento krok existencně zničí, že mám svůj kapitál celý investován ve své živnosti. Jakmile vezmu zbraň do ruky, že je po mém odchodu, neboť jsem byl většinou odkázán na německé obyvatelstvo. Tamnější obyvatelstvo, jakmile se dozvědělo, že jsem nastoupil službu u SOS, i hned mě začalo v plném rozsahu bojkotovat. Podotýkám, že kdybych nemusel nastoupit službu u SOS, mohl jsem v dobrém zajištění dále žíti ve vyšším brodě. Zatímco Freikorps pronikl 22. září na několika místech se zbraní v ruce na československé území, vyšebroští předáci Sudeten Neutschen Partei se pokusili, pokusili vyjednávat. Odpoledne se dostavili na policejní expozitoru a žádali, aby policejní správce povolil vykonávat strážní službu ve městě hlídkám, složeným vždy z jednoho četníka a jednoho ordnera SDP. Doufají prý, že obdrží zpět dokumenty a další materiál zabavený po rozpuštění Henleinovy strany a věří, že jistě nikdo ze současného vývoje situace nebude mít námitky, proti vyvěšení praporu s hákovým křížem. A to nejlepší si nechali nakonec. Jsou prý schopni zajistit bezpečnost četníků, ale nikoli v policistů a požádali, aby celá expozitura státní policie okamžitě opustila město. Předáci Henleinovců se na večer vytratili z města a přešli hranice do Leonfeldenu, Městečka v říši vzdáleného necelých 6 km. Za se však vrátili s nejnovějšími zprávami. Bývalý starosta Schumberger a nový starosta vyššího brodu Schicha Schodně tvrdili, že v Leonfeldu je připraveno 3000 německých vojáků v plné polní výzbroji, kteří obdrželi rozkaz stáhnout do vyššího brodu, zde přenocovat a v ranních hodinách zahájit obsazování ryze německých území v jeho českém pohraní. Zprávce expozitury, tajemník Vaneš, po tomto sdělení bombardoval poplašnými zprávami kde koho. Okresní úřad v Kaplici, velitelství divize i velitele praporu SOS. A tak se varovná zpráva o připravených jednotkách nacistické armády dostala až na ministerstvo vnitra s tímto dodatkem. Nebude-li jim kladen odpor, nebudou střílet souhlasí s tím, aby četnictvo s nimi, tedy s Wehrmachtem, dělalo pořádek. Mají být ve vyšším brodě v 8 hodin večer, nebo v tu dobu výjdou z Lohnfeldenu. Co máme dělat? Když večer došla zpráva, že Henleinovci obsadili celní úřad studánky a zahnali tamní družstvo SOS, vyšebrodská policie na nic nečekala. Starosta Schumberger kromě jiného Vanešovi poradil, že ho Henleinovci chtějí v noci zatknout a opustila městečko. Krátce po půlnoci tajemník Vaneš v Budíjovicích na policejním ředitelství zpracoval o situaci na Vyšebrodsku rozsáhlou zprávu a odeslal ji zemského úřadu. Optimistická nálada chyběla i veliteli SOS, který měl své stanoviště na inspektorátu finanční stráže ve vyšším brodě. Také si kladl otázku, co dělat, ale naštěstí ji neřešil ústupem jedno. Kromě celnice Studánky se totiž ve vyšším brodě a v jeho okolí Wehrmacht ani Henleinovci vůbec neobjevili. Zjistil to průzkum, který v noci vysal do pohraniční oblasti velitel 5. divizi. <coughs> Vojenská důstojnická hlídka o síle 40 mužů zjistila, že ve Vyšším Brodě je klid. Nejsou tam ani vzbouřenci a natož 3000 mužů německého vojska. Vojenská hlídka po zajištění klidu ve Vyšším Brodě pokračovala v jízdě autem do Frimburka, odkud odjela přes Vyšší Brod, kde byl opět klid do dolního dvořiště. Zpráva okresního úřadu Kaplice z 23. září v půl třetí ráno. Hloučky Henleinovců v setměném městečku očekávali německé vojsko nejprve v 6 hodin, potom v 8 hodin, ale i v 10 hodin v noci Mare. Mýtus o Wehrmachtu, který vtrhne do jeho české pohraničí, do jeho českého pohraničí se roz. To ovšem neznamenalo, že Henleinovci od vpádu do pohraničí v prostoru vyššího brodu zcela upustili. Malonty Zbouřenci rozbili na poště a četnické stanici telefony a okna. Četníci společně s osmi finančníky museli pod palbou asi 60 až 70 povstalců ústou. Při přestřelce poblíž vyššího brodu 23. září povstalci prostřelili ruku vojnovi v záloze Janu Kaňkovi. Bojové stanoviště družstva SOS Kapličky krátce po čtvrté hodině ráno 24. 9 přepadlo osm povstalců. Na třicet kroků zahájili palbu, kterou strážní z opětovali. Sedm mužů uprchlo zpět do lesa, osmí zůstal ležet mrtvý na místě přesel. Velitel družstva podle legitimace SDP zjistil, že zastřelili Matyáše Klímského, dělníka z blízkých Roučov. Dobřín, 25. září v půl páté ráno střetl se dozorce finanční stráže Zahradník s Henleinovcem Francem Soukupem, přecházejícím hranici od Kuchenwaldu. Neuposlechl zahradníkovi výzvy, ale vystřelil po něm z pušky. Dozorce palbu opětoval a třetí ranou z bouřelce zasáhl. Soukup měl u sebe automatickou pušku, systém šancer a dvě automatické pistole s větším množstvím střeliva. S prostřeleným hrudníkem byl dopraven do Krumlovské nemocnici, kde vypověděl, že zbraně dostal v Kuchenwaldu, kde je Němcům z ČSR rozdělují němeští vojáci převlečení do civilních oděvů. Vyzbrojení sudet, sudetáci jsou soustředováni u hranic a podnikají odtud útoky na československé hlíd. Soukup udal, že je zde spousta zbraní a strojních puš. 24. září v celém vyšebrodském obvodu pracovali již opět všechny úřady. Samotný vyšší brod však vypadal jako po vymření. Obchodníci nechali stažené rolety svých krámů. Lidé nevycházeli se zabarekládovaných domů, na nich stále ještě vlály prapory s hákovým křížem. Po příjezdu do vyššího brodu vypadalo město jako Norimberg při sjezdu nacistů v záplavě praporu s hákovým křížem různých velikostí na všech domech a ve všech oknech. Třeba, že byl ve městě silný policejní oddíl. 24. září se příslušníci policejní expozitury vrátili na původní stanoviště a SOS měl jsem dojem, že si Němci dělají, co chtějí a nikdo si jich nevšímá. Při rozhovoru s veditelem smíšeného policejního oddílu mi tento řekl, že mají rozkaz zakročit jenom v případech osobního nebezpečí, sebeobraně. Šel jsem na Četnickou stanici, nechal jsem si zavolat starostu města, jimž byl jakýsi doktor, Němec. Na můj dotaz, kdo dovolil vyvěsit prapory, mi řekl, že je to se souhlasem okresního úřadu v Kaplici. Zavolal jsem si telefonicky okresního hejtmana, ten se však všel jak vymlouval. Řekl jsem mu, že nemá právo dovolat podobné věci, a pohrozil se mu udání. Takto zhlášení velitele létacího oddílu 5. divize štávního kapitána Uhlíka, který projížděl se svou jednotkou vyšším brodem zřejmě 24. září. Na tuto rozmluvu vyšebrodský starosta dlouho nezapomněl. Pane starosto, máte čtvrt hodiny na to, abyste nechal sejmout všechny prapory s hákovým křížem. Uhlík si rozepěl kapsičku u a vytáhl staré hodinky s mohutným řetiscem. Abe? Herr štáb kapitán. In Leonfelden sind? Česky? Ano, pane štábní kapitáně. Ale v Leonfeldenu jsou? Já vím. Hudík jej nenechal domluvit. Jsou tam prý tři tisíce německých vojáků. A teď se, pane starosto, podívejte z okna. Na náměstí stály připraveny k boji tři tančíky a obsluhy těžkých kulometů za na křižovatkách palebná postavení. Starosta znatelně zbledl. Máte ještě 14 minut, pane starosto. Pak dám svým lidem rozkaz, aby vlajky strhly sami. Starosta něco zakoktal a vyběhl z kanceláře. Za čtvrt hodiny se skutečně vyšebrocký Norimberg změnil opět v klidné pošumavské městečko s památným gotickým kostelem a klášterem. Auta, naježená hlavně pušek a kulometů, ujížděla Krožmberg. 28. září Henleinovci obnovili nápor. Krátce na to, co hrstka Čechů odjela posledním vlakem, přepadl Freikorps družstva SOS pozorovacího sledu na hranici. Zanedlouho se přestřelka přenesla i do městeč. Ze střech a oken stříleli žáskodníci. Obránci ztratili přehled o situaci a v panice opustili vyšší brod. Nestačili ani dojíst oběd, který jim hostický byl připravil. Teprve na schromáždišti kde obvazovali těžce zraněného štávního strážmistra Ludvíka Vindru, jenž měl prostřelený krk, začali postrádat vojina v záloze Petra Svátka. Kamarádi z jeho družstva ho naposledy spatřili, jak při přestřelce klesl k zemi. Snad byl jenom raněn. Utěšovali se. A při nejhorším padl do zajetí. Bohužel se mýlili. Po několika dnech vyšebrský farář doznal, že 2. října 1938 nechal na zdejším zbytově pochovat zastřeleného československého vojáka, jeho štotožnost nemohl zjistit. Postalci mrtvolu své z uniformy. Teprve později se objevila vojenská legitimace Pavle, Padlého, která zněla na jméno vojín v záloze Petr Slád. Statečná nebojácná rota. Příští den se situace v pohraničí ještě zhoršila. Vyčerpané jednotky již nemohly udržet svá bojová stanoviště. Postalci útočili na přední výtoň, Frimburg, očekával se opět útok na Malonty. Na několika místech ozářili večerní oblohu mohutné záblesky, doprovázené silnými detonacemi. Některé roznětové hlídky v prostoru kaplice vyhodily do povětří střežené podminované objekty. <kly> Horní plana hlásila kritickou situaci. Město obklíčili povstalci a nebyla naděje na vojenskou pomoc. Vlaky již Telefonické spojení nepracovalo. Velitel praporu SOS se obával, že během noci z 29. na 30. září se povstalcům podaří obsadit celý pravý břeh vetav Velitel 31. hraniční oblasti však nemínil ponechat povstalcům iniciativu a rozhodl se proti ním rázně zasáhnout. Neměl dostatek sil, aby mohl zakročit, zakročit, proti všem prostorům obsazeným Freikorpsem, ale pro celkové uklidnění stačil zásah proti kritickému bodu. Vyššímu brodu. Budou-li zde henlajnovci poraženi, Změní se okamžitě situace na celém pravém břehu Vltavy. Pro tuto akci vybral štáb divize cyklistickou rotu, součást samostatného předzvědného oddílu 31. hraniční oblasti. Krátce po půlnoci probudil cyklisty v plané u Českých Budovic pronikavý signál popla. Po paměti balili své polní, plné polní, obtížené nyní ještě o polní dávku střeliva. 200 nábojů pro pušku a několika ručními granát. Rota přijela před několika dny od instrukčního praporu z Milovic a horečně očekávala první příležitost k boji. Velitel kontroloval stav. Pět důstojníků, četl na papírku, který mu podal výkony Rotmistr, jeden Rotmistr, 209 mužů, 150 pušek, 45 pistolí devět lehkých a čtyři těžké kulomety. V několika minutách vysvětl velitelům čet úkol a přesně v jednu hodinu po půlnoci 30. září vyrazili na 70-kilometrový noční přes. O něco později vyjel tiše z Budějovické výtopny improvizovaný obrněný vlak a ujížděl po úplně volné tratiky. Nikdo netušil. A v těchto hodinách se v blízkém Měchově rozhodlo o zradě Česko. Události, k nímž došlo po půlnoci 29. září, jsou však v mnohem nejasné. Ve zprávě o činnosti 5. divize vlášení armáda 38 je pouze uvedeno. Obrněného vlaku bylo použito při dobývání vyššího brodu, kde pomohl cyklistické rotě zdolat odpor a dobít město. Z odpovědí generála Neumana opatu Tecelinu Jakšovi víme, že při dobývání vyššího brodu byl jeden muž zabit a dva zraněn. V dalších materiálech páté divize ani v situačních zprávách C oddělení ministerstva vnitra však není o dobití vyššího brodu 30. září 1938 uvedeno jediné slovo. Zůstane tajemství kláštera a celé akce utajeno? Bylo nutno pátrat po pamětnících. Cyklistickou rotu Budějovické divize stavil Milovický instrukční prapor a v míru zde sloužil četa Sladislav Tenca, pozdější populární hokejový rozhoč. Samozřejmě, že vám řeknu, co vím, ochotně vyprávěl Ladislav Tenca. Já jsem u Budějovické roty nebyl. S poručíkem Reiningerem jsem byl přidělen k 35. cyklistické rotě v Žamberku, podléhající 35. hraniční oblasti. Ale byl tam poručík Feigl a pravděpodobně četař déle sloužící Jarolímek, možná i četař déle sloužící Klemák, desátních Šašek, učitel, četař Aspirant Hradecký. Jo, a 31. rotě určitě velel poručík Feigl. Pod důstojníky se bohužel nepodařilo zjistit ale bylo alespoň známo jméno velitele Roty. V dochovaných dokumentech instrukčního praporu není však o vyšším brodě a o, o, akci 31. cyklistické roty uvedeno opět ani jediné slovo. Prapor patřil do svazku první rychlé divize. Zachovalo se asi 20 kartonů spisů této divize a v jednom z nich stručná zpráva o smrti vojina základní služby Antonína Mejzlíka a zranění vojina Karla Kácovského při dobývání vyššího brodu 30. září 1938. Vojina Karla Kácovského se naštěstí podařilo snadno nalézt s pomocí úřední evidence obyvatelství. Svůj denníček musel za války zničit, ale napsal, co si o vyšebrodském boji zapamatoval. Po mobilizaci jsme byli přesunuli, přesunuti do prostoru mezi České Budějovice a Vyšší Brod asi tři dny před bojem o město. 30. září jsme dostali rozkaz zatlačit před, přes hranice ozbrojené skupiny headlinovců. Před naším útokem byl prostor města osilován z obrněného vlaku. Postup byl veden poručíkem Feiglem, prezenčním důstojníkem, z okolních svahů na střed města. V prostoru křižovatky u kláštera jsme byli napadeni střelbou z kláštera a okolních domů. Podle hustoty palby velitel Roty odhadoval, že je v okolí rozmístěno asi 200 povstalců, vyzbrojených nejen puškami, ale i kulomety a kulometnými pistolem. Jednotlivé čety se jen pomalu propracovávaly do města. Vojín Antonin Mejzlík patřil jako asanační hlídka k pomocnému družstvu roty, ale při útoku na vyšší brod se přihlásil dobrovolně jako pátrač, průzkumník, který měl zjistit odpory henlajnovců, ohlásit je veliteli a najít k jejich palemným ohniskům nejpříhodnější přístupovou cestu. Podařilo se, mu, podařilo se mu proplížit se přes křižovat. Když chtěl překročit silnici pod Kášterem, ozval se opět kulomet na věži kostela. Pátrač se zlomil v pase a klesl k zemi. Kamarádi, kteří se plížili nejblíže, slyšeli ještě jeho povzdech. Kluci! Pak zmlkl. Když jsem se dostal k Mejzlíkovi, vzpomíná dále vojn Karel Kácovský, Zařazený u 31. cyklistické roty jako sběrač raněných. Byla má pomoci šmarná. Tonda měl prostřelené srdce a bylo okamžitě. Když jsem se k němu naklonil, zarachodila z blízké vilky dávka střel z kulometné pistole. Naštěstí uvázla v mé plynové masce. Jen jedna zcela zasáhla pravou kyčli. Zasáhla však jen okraj kosti, takže jsem vyvázl celkem šťastně bez nás. Mejzlíkovi a Kácovského kamarádi společně s příslušníky stráže obrany státu, kteří se k vojákům připojili v předpolí vyššího obrodu, vyrazili do prudkého útoku. Střelec na kostelní věží již nemohl zasáhnout. Dostali se do hluchého prostoru. Po krátké, úporné přestřelce v uličkách, při které přišli ke slovu hlavně ruční granáty, se rota zmocnila celého města. <těk> Henlajnovci uprchli a to je ještě k hranici provázela palba obrněného vlaku. Podle kroniky 5. divize Freikorps ztratil u vyššího brodu celkem 17 padlých a mnoho raněných. Po několika hodinách však 31. cyklistická rota společně s SOS obdržela rozkaz k ústupu. Okolí vyššího brodu spadalo do první etapy záboru a zanedlouho se zde měla objevit německá armáda. Tentokrát oprav. <kly> Byl vzorem nebojásného a statečného obránce státu, psal později vejtel páté roty i slušního praporu o vojnu Antoninu Mezlíkovi v návrhu na udělení vyznamenání. Byla to nebojácná a statečná rota, která dobila vyšší brod. Škoda, že o ní víme ještě moc málo. Téměř nic. Ještě není odtroubeno. Některé události se zdají být lidem, kteří je kdysi prožívali nesmírně dlouhé. Jiné jim připadají jako švihnutí proutkem. Hodiny, které uplynuly od soumraku 30. září do odpoledne 2. října 1938 v Českém Krumlově a jeho okolí, pokládala tamní posádka za věčnost. Během nich se vysídala kapitulace, potupný ústup i ozbrojující boj, marný, bez naděje na vítězství, ale přece jen boj, který prolomil skličující pocit bezmocnosti a beznaděje. Celé září a první říjnové dny v 38. roce se v bojových a situačních hlášeních často objevovaly zprávy o Českém Krumlově. Ačkoliv nepatřil <kly> K typickým pohraničním městům měl totiž 8692 obyvatel, 2083 Čechů a zbytek Němců, platil plným právem za horkou půdu pohraní. Stačí ostatně prolistovat svazek dokument. 4. září se na dožínkách Sudeten Deutsche Partei sešlo 2100 místních enlajnov. Došlo zde k první vážné protistátní demonstraci. 4000 demonstrantů se střetlo v půl osmé večer 8. září s policií, přičemž jeden policista utopil těžké a pět lehká zranění. Žadstvo Krumlovských škol přišlo 10. září dotřít v Turnerských krojích a děvčata v Dirndlech. Protestovali tak proti zákazu nošení těchto oděvů v ústí nad labem. Tentýž večer mělo městské zastupitelstvo, kde SDP získala při posledních volbách většinu, Přijmout stanovisko k událostem 8. září. Průběh jednání ovlivňovali před radnicí 2000 demonstrantů. Po Hitlerově řeči v Norimberku se tisíce demonstrantů sešly na náměstí. Nacisté se srocovali po celém městě, střetli se s policií a komunisty. Zranili lekce čtyři a těžce dva policisty. Po 8. hodině ráno 30. září pochodovalo městem. Asi 800 dětí německých škol v čele se svými učiteli. Před průvodem provokativně vlál prapor s hákovým křížem. Po jedné hodině odpoledne zasála policie s četnictvem. Při osobní prohlídce nalezla u 25 předvedených osob díky pistole a obušky. Večer se v celém okrese objevily vyhlášky o stanem práv. 16. září nastal konečně v Českém Krumlově alespoň dočasně klid. Po výzvě Henleina funkcionáři SDP uprchli. Zanechali ve městě zklamané členstvo, ale po několika hodinách je mnozí tito prostí Henleinovci následovali za hranice. Český Krumlov byl však tak vzdálen od operační oblasti Freikorpsu, že povstalci samotné město do konce září nepřepadli. Troufli si teprve tehdy, když se dozvěděli, že Československo kapitulovalo.